Čau lidi. Já vás vítám ve hře Roblox. Dneska je to takový netradiční video. Jak můžete sedět, sedím jak vzorný žák, hezky v lavici. Když se podívá na tu stranu, jsme se mi učitel. Takže pojďme pryč od téhle školy. Takže tady utíkáme přes tyhle skytušky. Nevím teda, co je to červenýho, ale určitě to je crazy. Tak tady si musím dát velký pozor, abych na to nešláp. Tak. Přeskákáme úkoly. Nějaký tablety ještě. To je docela jednoduchý takhle utéct škole. Tak. A na tohle znám dobrý trik. Tak, tenhle, ten pravý. Tak a teď jsme v nějaký kanalizaci. Fuj. Tak a teď si budu muset dát pořádný pozor, abych nespadl do téhle zelený močoviny. Fuj. Tak to bylo úplně na pohodu, že jo? Jinak jestli se vám líbí můj skin, můžete dát odběr a like. Jestli ne, tak je to do píči. Tak už vidím tu šipičku hezky. Tohle určitě neskoušejte doma. Protože tohle by se mohlo stát. A tohle taky. To je hezky takhle pomalu. Zvládli jsme to úplně na pohodu. Co když to přeskočím? Tak to jsem dobrý kokot.
Tak co to je? Jdeme... Magický. Aha. A to vlastně teď vůbec nepochopil. Ani jsou obě koněky. Kudy mám jít teda? Jestli si říkáte, proč tady nemám střehy, tak co vám je do toho do píči? Co ti do toho? Na koho? Tak tady to asi budu muset ukončit, protože tady ani nejde ani jedno. Koukejte. To je prostě nemožné. Já si myslím, že to udělá Fiala. Tak. Jestli se vám líbí videa z Robloxu, tak dejte like a odběr a napište to do komentářů. Čau, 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 čau.